Pozvu sem Kurta Gebauera, prezidenta státu Gebauer. Takže přátelé, potlesk pro Kurta Gebauera v jeho ještě probíhajících 70. narození. Děkuju a hlavně samozřejmě Danu Mertovi. Výstava vznikla tak, že ho napadlo, že by se tu mělo něco dít a řekl mi, ať tu mám svoji výstavu a mě by tu bylo smutno, tak jsem pozval absolventy. Takže vás všechny zdravím, děkuji, že jste přišli. Takže děkujeme, myslím, že to bylo super zahájení. Ano, poprosíme.